se Marvel, já vám vítám u mého dalšího videa, dneska to bude opět Hungry Shark World. Zvuk můžeme změnit všechno, takhle třeba. Jo, zvuk vlastně na max, ne, ne, to mi nedo... Budu mít pak, tak budu mít 308. Takže už nie je. Už nie je. Pume. Já doufám, že to nepřeruší ten, protože jestli jo, tak... Tamto klouzání po těch zádech. Takhle. Ono to tomu asi překáží. Mňám. Kama, proč to furt lítá tak do vzduchu? Dobrý jeden! Pryč. Všechno pryč. Bum. A třeba se to jenom povedlo tomu týpkovi, jo? To já samozřejmě nemůžu vědět, jestli... Kamo, já šel v protisměru a zdal se mi, jako že jsem prostě téměř stejně rychle, jo, o trochu jsem byl pomalej, šel jako pomále. Nestihl jsem to odbouchnout, když jsem se schnál na straně, ale tak. Dělej, pojeď. Delfíni. Nevím, jestli jako žijou nějaký delfíni v tom severním moři, nebo
kde tady to je prostě v tom, ne v tom antarktickém oceánu, nebo já ne, prostě to je ten oceán u Antarktidy, nebo u čeho, nebo u severního pólu, já ne. Ne, u Antarktidy. Dobrý. Zachránce to má. To má už 8 mrtví. Fo, zase je ta bílá. Nestřílej po mně. No tak, tady jsem v pasti. Ještě ne, ještě nejsem. Ještě ne, bacha na to. Ještě nejsem. Ještě ne. Ještě žiju. Chvíli. Ještě. Už nežiju. Ježiš ne, já mám to oživení. Ale já ho nechci. Já nechci být oživený. Mega Gold Rush, ty vole. A já jsem zrovna ve vzduchu. Písmenko H. Jo. Zničím tě. Je ty, kámo, můžu toho zmetka už zabít, thank you. To mě štve, že odejď ten řetěz, se můžu zaseknout. Co to je? Jo. Počkej, ne. Mně se to tady líbí. Aha, dál už nemůžu. Tak já chtěl to vesmíru. Jo, to je vlastně to, že ona, ta kosatka dělá ty salta. To je tu nějaký alibi. Ona přece dělá stalta, že jo? Takže on to možná udělal. Ne. Zlodvání moc pár. Kouzačka.
Takže já jí to možná zkusím odebrat. Jutek Ankrit. A teď to vyzkoušíme, jestli to půjde. Půjde. A jo, hned ne. Myslím, že to půjde. Jo, aha, já už jsem. No já vím, já jsem padal, já jsem se tam pak nějak překroutil. Ale ona se vždycky převrátíš. Patný. Tak to mě měl fakt štěstí, no. Co to je za prapodivný ryby tohle? To je taková zmenšenina takovýho toho žraloka, nějakého toho L-kovýho nebo M-kovýho teda. M je dřív než L, nebo naopak. Takový ten, co má ten skin toho gazepčíka, nebo co vypadá jak pes. A teoreticky salta by měl dělat každý žera. No a to možná dělá sama od tebe, nebo nějak extra. Kdyby byl atom, jak tady můžu krásně léčit. A ty. No, teď to ještě nepotřebuji, že tady se prostě vyhýlou. Zase jsem zdravý. Je tam třeba nabereš nějaký sekund, nebo pak když pak chceš rychle, nebo když už ti to rychle ubejvá a nemáš tam žádný žrádlo, nebo když tam nemáš žrádlo a ubejvá ti to normálně. Kámo, proč teď žiju je jenom 3 minuty? Předtím víc, asi 6, nebo tak nějak, ne? Dagma. Teď jsem reklam. Ne, tohle. Jetpack, když se vrátím, co je tohle? Jo. No nic, takže já bych mi sam teď pokud jo, zanechte like, odběr a další videa, zase čau.